Takže zdarec, já vás vítám u dalšího videa, ale dneska to bude spíš informační video, protože mi nejdou EA servery, tak jsem se rozhodl natočit toto. A chci vám moc poděkovat za 400 odběratelů, přesně teď mám 401 odběratelů. A fakt vám za to moc děkuji, že mě sledujete, že se koukáte na moje videa a strašně si toho vážím. Plus chtěl bych teda dneska říct o tom, co bude, až bude FIFA 16. Já nevím, tyjo, ale až bude FIFA 16, tak si myslím, že 14 nikdo sledovat nebude. Jenže nevím, jaký na to máte názor vy, jestli mám natáčet aj po tom, co vyjde FIFA 16, a nebo prostě skončit. Nevím, jestli mě budete sledovat dál, napište do komentáře, jestli mě budete sledovat dál, i když budu točit jenom FIFA 14. A na FIFA 15, FIFA 16 bych potřeboval lepší počítač a na to já bohužel teď nemám peníze. A prostě momentálně asi FIFA 15 a 16 nebude, ale uvidíme, že jo, za půl roku se to může třeba změnit. No a takže mi napište dolů do komentáře, jestli mám pokračovat aj až vyjde FIFA 16, a nebo jestli ne. Plus můžete dolů do komentáře napsat, jestli byste chtěli BE Pro nebo nějakou kariéru, i když já si myslím, že to už je takový nezáživný, že Ultimate Team je prostě lepší, si myslím, takže tak. A jinak to bude asi všechno z tohohle videa, takže chtěl jsem se zeptat na tuhle otázku a jinak se uvidíme u dalšího videa a to už bude Ultimate Team, takže zdarec.